Matěj Ptašek je hudebník a publicista původem z Ostravy. Už od dětství ho přitahovalo blues a díky své dobrodružné povaze už procestoval velký kus světa. Zkusil si i život v Jižní Americe. Dnes je jeho domovem Polsko. Nacházíme se v jednom z nejkrásnějších polských měst, v Jelení Hoře. Je to v podstatě velmi blízko Harachova, na jihozápadě Polska. A každoročně se tu konají nádherné bleší trhy. Letos máme kliku, jsou to 50. trhy. A on je tady fenomén v Polsku, kterému se říká volná Amerikánka. Já to mám strašně na ten fenomén. Spočívá to v tom, že jakoby všecko dovoleno, že se občas přimhouří oči, že třeba přijde stará babička prodat třeba klobásy na ulici, nebo člověk vyklidí půdu a jde si to prodat, nebo najde hřiby v lese, jde si to prodat, aniž by po něm někdo chtěl EET, anebo chtěl po něm někdo hygienické předpisy a podobné hlouposti. Já jsem se kdysi mého táty ptal, jak poznal moji mámu, a on mi řekl, že to bylo jednoduché, že moje matka měla desky a on měl gramofon. A že oni vždycky milovali strašně americkou muziku, hlavně blues. Otec velmi rád vyřezával a máma zase milovala paličkovanou krajku, takže máma byla krajkářka, otec po převratě umělecký řezbář a před převratem byl kotelník. A já prostě jsem odmala tíhle blues, co jsem slýchával z desek rodičů, a mám tu muziku strašně rád a vyučil jsem se fotografem. No a potom jsem udělal uměleckou průmyslovku střední, obor reklamní fotografie, a po umprumce jsem měl středoškolské vzdělání plné zuby, hlavně těch profáků tam některých, tak jsem se vykašlal na vysokou a šel jsem raději dobrovolně k průzkumu do Prostějova. A tam se mi líbil jako život dobrodruha. A to už jako předtím jsem hodně toužil po dobrodružství. Tak jsem nakonec odjel do Prahy, kde jsem se živil muzikou. Potkal jsem tam svoji paní, budoucí hispanistku vysledovanou Magdu z Polska, úžasnou babu, která je ode mě pár roku starší, žila několik roků ve Španělsku a říkala mi, že ve Španělsku ti Španělé jsou jako takový specifičtí, ale že ona má strašně ráda Jihoameričany jako lidi. A tak jsme se dohodli po několika letech vztahu, že zkusíme život v Jižní Americe. Tak jsme se přestěhovali na neurčito do Ekvadoru a střídavě do Kolumbie, kde jsme žili bez přestávky v Evropě 3¼ roku v kuse. V Kolumbii máš nárok na 3 měsíce pobytu a potom máš nárok na PTP, což jsou dočasné 3měsíční víza navíc. To znamená, že můžeš být v Kolumbii v kuse zadarmo půl roku. Ale musíš vystát ve frontě. Šel jsem si vyřídit víza. Před mnou ve frontě stáli bohatí podnikatelé ze Spojených států, z Ruska, z Austrálie, z Velké Británie, a všichni byli naštvaní, že stojí v té frontě, a dávali to těm úředníkům velmi najevo. Přišel jsem tam. A co myslíš, že jsem udělal? Usmál jsem se a řekl jsem ryzí ostravskou češtinou 333 stříbrných stříkaček, přestříkal 333 stříbrných střech. Načež ta kolumbijská policajtka ve dveřích omdlela, imigrační úředník, ten spolkl žičku od kávy a řekl venga, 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 parcero, hika puta, venga, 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 te quieres. Já říkám, quiero PTP. Já ten jsme se zmázil, říkaj, puta, venga, fuera. A ještě se mě zeptá, jestli jsem muzikant. Když jsi, že jsem muzikant, tak mi řekl, i ke tokáz, já říkám, la harmonika diatonika, toká algo. Tak jsem zahrál vlák americký takový rychlý blues a dal mi další 3 měsíce, takže jsem tam byl celkem rok. Prostě jsem si vyhrál rok v Kolumbii muzikou. Oh.
Po těch třech letech strávených v ekvadorských horách a v kolumbijských horách, kousek od Medellínu, kde já jsem se živil jako spisovatel a muzikant a moje žena jako malířka a výtvarnice, tak jsme byli unavení z té americké džungle, z těch škorpionů, tarantulí a pům a partizánů a banditů a těchto těch jako nebezpečných situací. A přestěhovali jsme se zpátky do střední Evropy, protože žena miluje výtvarné umění, tak padlo jméno Boleslavec, což je jedno z nejkrásnějších královských polských měst. A potom jsme se přestěhovali prostě z Boleslavce sem do Vleňa, což je městečko z 13. století, obklopený horama, a tu žijeme už třetí rok. Moje žena je výtvarnice, je malířka a hlavně je keramička a příležitosti do toho malé obrazy, které vy tu můžete vlastně vidět v tomhletom bytu. Myslím si, že jsem byl vždycky neposedná povaha. Jako, já jsem nikdy nevydržel na jednom místě dlouho, ale myslím si, že třeba tady vydržím, protože já to Polsko a humor Polska miluju. A hrozně mi to připomíná i Kolumbii v tom magickém realismu, který se tady odehrává v těch lidech a v těch příbězích. A miluji humanistickou fotografii, protože ta černobílá humanistická fotografie je úžasná v tom, že to není pouze informace, ale hlavně pohled na svět. A díky tomu, já jsem tomu hodně propadl v Kolumbii a v Ekvádoru, kde jsem hrozně moc fotil život Horalu v Ekvádoru a život Honáku dobytka v Kolumbii. A já, když jsem o Kolumbii psal knihy, a říkal jsem to veřejně, že nemá, jsem spisovatel, který že v Kolumbii píše knihy, tak ne každý Kolumbiec to zkousne, protože ti řekne, a o čem píšeš? O Escobarovi, o drogách, o partizánech, o čem? To jako pořád nás budete propírat a mít nám zadky, že jsme tady takový a takový, není to pravda? Já říkám, ne. Já píšu o honácích dobytka, o lidech, kteří se tam modlí k Bohu a pořád pracují a chtějí uživit své rodiny v naprosto šílených podmínkách, kdyby to spousta lidí vzdalo. Vždycky, když jsem tu větu řekl, vždycky jsem na svatý pokoj a mohl jsem si tam svobodně psát, o čem jsem chtěl. Tři měsíce jsem vůbec nefotil a jenom jsem s těma chlapama makal na poli a občas vypil panáka v hospodě třtinový pálenky. A po třech měsících, když jsem si získal jejich důvěru, tak teprve potom jsem vytáhl foťák, další tři měsíce jsem fotil pouze 10 minut denně, no a potom jsem si fotil furt a prošlo mi to. Vleň má pouze 1800 obyvatel, je to pravděpodobně vůbec nejmenší oficiální polské město. Ten kraj je tu specifický v jedné věci, zaprvé nacházíme se v nejvíce liberální části Polska, což je holý fakt. Ten Dolný Śląsk v podstatě vznikl tak, že když Stalin tvrdě posouval Polsko směrem z východu na západ a díky tomu, že tady jsou ti vyhnaní lidé z východu a nemají tady kořeny, tak se ti lidé tu chovají k sobě strašně hezky, protože tady ty nikdo nemůže říct, že je rodák a že ty nejseš nic. Já jsem si tu získal velice rychle spoustu přátel, protože tady jsou velice milí lidi. Je tady velký humor, ti lidé mají hodně za sebou. Jsou tady neuvěřitelné příběhy, které jako opravdu, protože já miluju Kolumbii, zemi magického realismu a hodlám si tvrdit, že i Polsko má v sobě kus magického realismu. Pan chce sfilmovat tego kota? Tak, to Nigeria. Ajde. Navíc tady je další takový aspekt, odtud jak Němci utíkali a to byla velmi bohatá podnikatelská německá komunita, to poznáte podle toho, že je v okolí spousta paláců, nádherných paláců a jak ti Němci prchali, tak oni zakopávali všude zlato. Takže se říká, že tu v podstatě je hrozně moc ukryto jak civilního zlata, tak říšského nacistického zlata. Takže dodnes tady po horách chodí místní dobrodruzi hledat a nikdy nic nenašli. Ale je tady spousta těch zvláštních příběhů, no. Já mám hodně splněných přání a myslím si, že splněné přání je i to, že třeba dělám muziku,
s člověkem, kterýho mám strašně rád jako člověka. Ale to největší splněné přání je to, že mám fantastickou babu, skvělý rodiče, byť máma už bohužel nežije, budíže zemi lehká, a fantastickýho kytaristu, prostě se kterým já hrozně rád dělám, to je splněný přání moje. On tu muziku miluje a dává do toho celou svou osobnost. A potom to je znát a i ve spolupráci profesní s ním, i v tom hraní, je pro mě velmi důležité. Myslím si, že je to velice důležité. Vnímám to tak. I ten, to moje osobní přátelství, které spolu máme. A my jsme oba dva naprosto rozdílné povahy a naprosto rozdílné temperamenty. A je to obrovské dobrodružství vzájemně se doplňovat a vzájemně se obohacovat. A je to tak, že se skutečně obohacujeme. Já mám blues rád z mnoha ohledů, pro mě to je opravdu taková modlitba naděje a je to taková oslava stvořitele a toho všeho míra kolem nás. A hlavně, i když si v sebe větší průšvihu, tak vždycky je tam obrovská naděje. A ještě se mi líbí jedna věc, která i v dnešní době je velmi potěšující, aspoň pro mě. To, že máš holý zadek, vůbec nic neznamená. Já mám celý život holý zadek, doufám, že ho vždycky budu mít. Je to něco za něco. Žiju skromně, žiju docela tvrdý život, kdy, když nejsou koncerty, tak makám tvrdě manuálně na farmách po Německu, kde se fakt jako dře jak kuň. Ale mě to vyhovuje, já miluji manuální práci. Blues je nejlepší antidepresivum na světě. A dovedu si představit život bez mnoha věcí, ale bez svojí ženy a bez blues se život nedovedu představit.